Ahoj, ráda bych ti představila hru Karak od nakladatelství Alby. Hra je pro 2 až 5 hráčů na zhruba 45 minut a je od 7 let. S přáteli se vydáš poskoumávat podzemí hradu Karak, kde objevujete truhlice plné pokladů a různé nestvůry. Díky vítězstvím v bojích získáváte vybavení, čímž posílíte svého hrdinu. V katakombách ale číhá drak. Hra končí v okamžiku, kdy někdo z vás draka porazí. Ale vítězem se stává ten, který má nejvíce pokladů. Balení obsahuje 80 destiček katakomb, včetně startovní se světlou zadní stranou, 6 figurek hrdinů a 6 stojánků, 6 karet hrdinů, 5 desek inventáře, 30 žetonů životů, 1 neprůhledný sáček na žetony nestvůr a pokladů, 43 žetonů nestvůr, kde se nachází 1 drak, 2 padlí, 12 kostlivců klíčníků, 3 králové kostlivců, 5 kostlivců šermířů, 8 obřích krys, 4 obří pavouci, 8 mumí a 10 žetonů zamčených truhel. 2 hrací kostky, 1 žeton prokletí, a krásně popsaná přehledná pravidla. A teď si představíme hrdiny této hry. Můžeš hrát za obřího válečníka Horana. Jeho schopnosti jsou dvojitý útok, což znamená, že když napoprvé hodíš na kostkách málo, můžeš hodit ještě jednou. A v tomto případě se počítá výsledek z druhého hodu. Jeho druhá schopnost je reinkarnace. Pokud v boji ztratí i svůj poslední život, neupadá do bezvědomí jako ostatní, ale přeneseš se na libovolnou destičku s léčivou fontánou a vyléčíš se. Dalším hrdinou, tedy hrdinkou, je Aderin, která je lupička. Její schopnosti jsou útok ze zálohy, což znamená, že jako jediná vyhrává v souboji, i když je remíza. Její druhá schopnost je plížení. Při vstupu na destičku s nestvůrou se může rozhodnout, jestli s ní chce bojovat nebo nechce, a jde dál. A máme tu čaroděje jménem Argentus. Ten má schopnost jménem magická afinita, což znamená, že po použití žetonu s magií ho nemusí odevzdat jako ostatní a může ho používat opakovaně. Jeho další schopností je astrální chůze. Díky ní může procházet zdí. A máme zde další krásnou hrdinku, a tou je Taja, která je vědma. Její schopností je předtucha, což znamená, že pokud její první krok v daném tahu zapříčiní boj, připočítá si k síle útoku +1 na síle. A druhá schopnost je tkadlec osudu. Když je na tahu a losuje z pytlíku žeton, tak si vytáhne 2 místo 1 a vybere si, který chce, a ten druhý vrátí do sáčku. A na řadě je černokněžník, Lord Xanaros. Ten je u nás nejžádanější. Jeho schopnosti jsou obětování, kdy si za obětování každého svého života může přičíst sílu. Takže když obětuje 3 životy, tak si místo nich přičte 3 body na síle. A další jeho výhodou je záměna. Černokněžník si může s kýmkoliv na herním plánu vyměnit místo. Což je pěkná prasárnička. A poslední z hrdinů je šermíř Victorius. Ten má bojový výcvik. Když mu padne na kostce 1, může hod opakovat. Pokud mu padne 6, je doslova nezastavitelný, protože i kdyby v souboji prohrál, tak může pokračovat dál. Ale limit 4 kroků pro něj platí též. Každý z hrdinů má v pravidlech krásně popsaný svůj životní příběh. A představíme si také bestie, které na nás číhají. Začneme od nejméně náročných. A tak tu máme jako první krysu. Tu není těžké porazit. Stačí na kostkách hodit více než 5. Když ji porazíš, získáš díky o síle 1. Takže se ti k hodu na kostkách přičte +1 k síle. Hned po kryse je tu obří pavouk. Ten je o něco silnější než krysa. Musíš hodit víc než 6. Po jeho poražení získáš kouzlo, které se jmenuje portál uzdravení. Když ho použiješ, přeneseš se na portál, kde se uzdravíš,
a případně sejmeš prokletí, pokud ho na sobě máš. A je tu mumie. Tu porazíš, když hodíš víc než 7. Ta má schopnosti 2. Když ji porazíš, můžeš seslat prokletí na kteréhokoliv protihráče a ten nesmí, po dobu, co prokletí má, používat svoje schopnosti. Druhá výhoda mumie je, že získáš kouzlo jménem magická střela. Když ji použiješ, tak se ti k útoku přičte 1 bod síly navíc, ale musíš žeton odevzdat. Jediný, kdo si je nechává, je čaroděj Argentus. A máme tu oblíbeného kostlivce klíčníka. Toho porazíš, když hodíš víc než 8. Když se ti to podaří, tak získáš klíč, kterým otevřeš truhlu s pokladem. Poté klíč odevzdáš. Dále si představíme kostlivce šermíře. To už je těžší kalibr. Musíš hodit víc než 9 a pokud ho porazíš, získáš zbraň. Je to meč a díky němu máš plus 2 síly k hodu kostkama. Další je tu král kostlivců. Toho už porazit dá docela práci. Musíš hodit víc než 10, ale odměnou ti za to budou sekiry, které ti dají plus 3 k síly hodu kostkama. A máme tu příšeru, která se jmenuje Padlí. Jde o hrdinu, který v katakombách zahynul. Toho můžeš porazit, když hodíš víc než 12. A když se ti to povede, tak získáš poklad. Na závěr si ukážeme draka. Legenda praví, že ti, kdo ho byť jenom zahlédli, oněměli. Toho porazíš jedině, když získáš na síle více než 15 bodů. Když ho porazíš, získáš poklad s rubínem a ukončíš tak celou hru. Každý dostane na začátku hry desku hráče, do které si umístí kartičku hrdiny, kterého si vylosoval. Po levé straně desky si umístíme 5 žetonů života. Na pravé straně je insert, kam si ukládáme zbraně, kouzla a klíč pro otevření truhly. Můžete si také pořídit figurky nebo různé komponenty z 3D tiskárny a hra dostane úplně jiný rozměr. Za nás dostává Karak 10 z 10, protože je to skvělá rodinná hra, kterou miluje i naše 6letá dcera. Pokud byste měli zájem o video o tom, jak se hra hraje a o pravidlech, není problém, stačí napsat dolů do komentáře. A za like vám budu taky moc vděčná. V příštím videu si představíme hru Karak Regent, což je rozšíření této hry. A já se na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se krásně. Ahoj!